Takže čau, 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 já vás zdravím u dalšího Slendera. Tentokrát je to Slender Manson, nebo tak nějak se to čte, Mansion. A podle všeho by se mělo jednat o to, že by jsem prostě měl hledat nějaký, nevím jak to říct, věci. Tak to je to správné slovo. Manson. V minulém díle radši nechci vědět, co přijde, jo. Dobře rýmovalo. To stumím. Tak. Bože, to je jak amnézie. Tak, co tady máme? To je nějaká pitomost. To tady proběhnem. To je nějaká mapa. A jak říkám, máme sbírat nějaký věci, takže... Bože, to je hnusný. Můžu vzít postel. Ne, ani spacák. Lampička. Ale obraz. Světýlku je, takže ten máme vzít a pak to začne, takže... Šajze. Zbojím už. Bude jenom jedna jediná hra a pak už na to pak seru. Bože. Je za mnou? Není za mnou. Je přede mnou? Není přede mnou, super. Ty vole. Telefon si nemůžu asi, že? Kurva. To je strašný, tady ty budovy, tyjo. A nechtějte po mně, abych hrál amnézii. S tím vás pošlu do prdele, tyjo. Bohatě mi stačí toto. Bože, to je hnusný. Chuj, tak to. Bože. Ne. Tady něco svítí, že tady to asi budu muset vzít. Bože. Co tady dělá pánvička? Šajze. Šajze. Oh shit. Tady nějaký klavír, no radši nejdu. Do prdele. Ty blesky tomu teda moc nepřidávají jako na tom, že by jsem se méně bál. Bože. Dělá, co to bylo, to byl nějaký koláček nebo něco na ten způsob asi, že? Kurva. Ne. Ne. Skříň. Chci vzít tu skříň. Proč jak mi nemůžu vzít? Do prdele. Bože. Proč já to kurva dělám? Nový díl teda neměl moc shlednutí, ale prostě... Bože, to je hrozný. A co telefon? Ten tady tak... svítí jenom tak z prdele. Kurva. Ne. Kde je? Ne! Kurva, fix! Do piče. Já to nebudu vypípávat, abyste viděli přesně jak si... Do... To je pizda. Jako co mám dělat? Teď jsem tady. Už je pryč, naštěstí. Hovado. To je debil. Bože. Kurva, teď se mám dostat infarkt. Bože. Kurva! To je takový hovado. To
tohle je poslední díl, který bude mě uvidít, jo. Další už, no prk, dále, kurva, bože, ne, to není hezký, ne, už nechci dělat další, takže já doufám, že se vám to aspoň trošičku líbilo, bože, pokud jo, tak dejte like, já to udělám, pokud chcete další, řekněme díl, ne tady z toho, ale z dalšího Slendra, tak budu chtít 5 lajků. Je to docela vysoká cena, protože... Bože, jsem se malem posral, no. Protože, no. Však viděli jste poslední 2 díly, kde jsem byl v baráku. V barácích a není to moc hezký, takže díky, že jste se na toto koukli a čau u příštího dílu třeba z Minecraftu nebo z něčeho, to je úplně jedno, takže čau.